This is my revenge, paranormal prank. Na mobil. Co? Tady ne. Ty vole, asi na záchod skočím, co? Jo? No většinou nejdeš se vystup. No. Už to držím, ty vole. Ty vole, co tam bylo? Kurva. Co děláš? Co je? Ty vole, co to? Ty vole, co to? Ten tam byl, ty vole, co ty vole? Ty vole, běž! to je? Kde to je? Kde to je? Pičo! Helenka, pojď! Pojď už! Pojď,